Již dlouhou dobu si někteří obyvatelé sídliště v Dlouhé ulici v Aši stěžují na hluk a nepořádek, který se vytváří kolem dřevěného přístřešku u dětského hřiště uprostřed sídliště. Město se proto rozhodlo pergolu demontovat a přestěhovat jinam. Pod střechou se pravidelně scházela mládež, která si z místa pro děti udělala místo pravidelného setkávání a kuřárnu. Obyvatele nejbližších panelových domů často rušil křik až do pozdních večerních hodin a užívání sprostých slovních výrazů, které nebyly nejvhodnější pro nejmenší děti, které si chodili hrát na přilehlá hřiště. Přístřešek byl postaven při revitalizaci sídliště a měl život rodičů s dětmi na sídlišti zkvalitnit. Spíše opak se však stal skutečností. Dřevěnou stavbu demontovala společnost Ašské služby, která ji následně převeze do Horních Pasek. Tam domek rozšíří vybavení dětského hřiště u městského bytového domu.